byl úvodní dostih dnešního programu cena elektrizace železnic Praha proutěné překážky čtvrté kategorie na 3300 metrů odstartován. Fantastic Life se ujímá po startu vedení v dostihu, začíná znatelně nejrychleji z aktérů. Úvodním dostihem dnešního programu také odstartoval už zmíněný podzimní seriál překážkových pražských dostihů o pohár EŽet Praha. Tak tedy Fantastic Life na špici dostihu zhruba o 3-4 délky před McLarem a Charlie Rayem, za nimi na čtvrté pozici Sherry Honey, dále pak na páté Bionic Face, za ním Hole in One. Společně s Hole in One je tam v té zadní části pole také Corvina a na konci pole Rabbit Thomas. Osmička aktérů se poprvé představí v prostoru cílové roviny, do finiše zbývá ještě zhruba 2600 metrů. Tempa dostihu se chopil jední čtyřletý účastník Fantastic Life ze stáje U krále Matyáše v sedle s jezdcem Zdeňkem Budlákem. Na druhé pozici to teď zdá se je vnější stopou jdoucí Bionic Face, reprezentant dostihové stáje Pegas s Martinem Liškou. Vnitřní stopou ten druhý sled spolu vytváří Makler ze stáje EŽet Praha s žokejem Marcelem Novákem. Na čtvrté pozici uprostřed pole je to sáskový favorit Charlie Ray ze stáje Sektory Ševčík Vlachovice. Sedle jockey Marek Stromský, uprostřed pole je s ním také druhý sázkový favorit Sherry Honey, to je ten růžový dres stáje TVD, který má na sobě jezdec Ondřej Velek. Další část pole pak tvoří Hole in One, reprezentantka stáje Boots Film, v jejím sedle rovinový jockey, ale překážkový jezdec Petr Foret, dále pak také Corvina z jezdeckého oddílu Beňov, Corvinu v dostihu vede amatér Pavel Složil a pole uzavírá Rabbit Thomas ze stáje Rabbit Tohový Štěpáno s jezdcem Rostislavem Benšem. Koně vybíhají na protilehlou rovinu, kde čeká trojice překážek, stále za vedení Fantastic Life před Maklerem. Tempo zdá se mírně zrychlilo, na třetí pozici Bionic Face, na čtvrté následuje Sherry Honey. Pátý je potom Charlie Ray, k němuž se dotáhla Corvina, dále následuje Hole in One a na konci pole stále Rabbit Thomas. Aktéři už mají za sebou 2 kilometry, dostanou se do místa, z kterého do dostihu odstartovali a bude před nimi závěrečných 1300 metrů. K vedoucímu Fantastic Lifeovi se teď dotáhl zhruba na půl délky druhý Makler s Marcelem Novákem v sedle, také Sherry Honey s Ondřejem Velkem si tam vnitřní stopou polepšil pozici a je třetí, následovaný čtvrtým Bionic Facem, pátá je teď Corvina, Charlie Ray šestý, za ním Rabbit Thomas a Hole in One na konci pole. Nicméně osmička aktérů stále v poměrně kompaktním uskupení točí do lahovického oblouku před cílovou rovinou. Na vedoucí pozici od startu Fantastic Life, na druhé následovaný Maklerem, třetí je tam v této fázi Sherry Honey, ale hodně se to zhustilo, to startovní pole, ta šestice za prvním a druhým koněm v pořadí, také Rabbit Thomas si tam teď lepší pozici vnější stopou. Koně budou točit do cílové roviny, do závěrečné pětistovky, stále v čele dostihu Fantastic Life, na vnitřní stopě Sherry Honey, dále pak Makler na třetí pozici, za ním Charlie Ray a byl tam pád, vypadá to, že to je Bionic Face, který dostih nedokončí. Bionic Face tedy předčasně ukončil v tomto dostihu účinkování, ale před poslední překážkou hned pětice koní v boji o první místo. Je tam na vnější stopě útočící Makler, vedle něj také Charlie Ray, dále pak Fantastic Life, ale i Corvina stále ve hře o vítězství. Dramatický doběh prvního dostihu. Corvina zdá se má teď převahu před Charlie Rayem a Fantastic Lifem a vypadá to, že to skutečně bude. Corvina na prvním místě, v Charlie Ray druhý, třetí Fantastic Life, čtvrtý Sherry Honey a na pátém místě probíhá cílem nebo proběhl cílem Makler. Viděli jsme úvodní dostih dnešního programu, kterým byla cena elektrizace železnic Praha, proutěné překážky na 3300 metrů. Zatím neoficiálně v tomto dostihu triumfovala klisna číslo 9